Ahoj děti, stranu 10, nadepsanou A10, zakončíme pátým cvičením. Vy už víte, po čem se máte nejdříve podívat. Ano, už to slyším po zadání. Přečtěte, prosím. Spočítej a napiš plus, minus, znamenko na sčítání, znamenko na odčítání. Pamatujete, už jsme to také dělali. Tak, máme 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Co mám udělat se třemi, abych dostal 13. Mám tři škrtnout. No tak to mě zbyde 7. Ne, ne. Já musím jedno, druhé i to třetí kolečko přidat. Takže 10 plus 3 rovná se 13. Pamatujete. Hápete? bezva. Takže já si myslím, že už v tuto chvíli si můžete přerušit video. Vyřešte, ale nebojte, sejdeme se a správná řešení si ukážeme. Tak, doděláme první sloupeček. 3 a co mám udělat se 6, abych dostal 9? Přidat plus 4 a nebo minus 10 rovná se 14 plus, jasný. Tady 2, co mám udělat s 8, abych dostal? No jasně, musím to zvětšit. Tak, 10, to si můžeme zase, to vypadá, že je na odčítání. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, a abych dostal 5, tak nemůžu připisovat, to by bylo 15, ale tady těch pět musím odebrat. Takže tady máme ještě ukázku odčítání, co tady dál. Zase odčítat, dál. Zase a tady. Zase, celý sloupeček, tak tady to také bude. Takže říkejte plus minus. Plus, slyším. A se slyším plus. I tady není plus, tady je mínus. To jsem slyšel blbě. Teď jsem se na to koukal. Plus a tady mínus. Tak si musíme dát pozor, co mě napovídáte. Tak jedeme dál, poslední sloupeček. Plus, slyším. Zase slyším plus. Teď nic neslyším. Jo, slyším plus. A teď? Minus. Tak uvidíme. Teď jsem zvědavý, jestli jsme to nespletli. Ne, ještě, že jsme se tady opravili. Tak možná, že těžké, možná, že lehké, ale už zvládnuté cvičení 5 je za námi.